Vážení přátelé, vážení diváci, vážení mladí, máme tady podle doby další recenzi a to na komiksovku Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Jinak pokud se vám video bude líbit, dejte like, odběr sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic z vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst toto kanálu. Takže čím začneme, jo? Film jsem viděl ve čtvrtek, takže se může stát, že se někde zaseknu, budu hluboce přemýšlet, z... zamýšlet se, protože už je to Dlouho, že jo? Dneska máme sobotu, navíc jsem na noční a takhle. A navíc tam toho bylo hodně, takže se může stát, že něco vynechám. Takže když tak, se mi připomeňte dolů v komentářích, pokud jsem něco vynechal, jo? Jinak se mnoho mých diváků asi bude divit, že dělám recenzi na marvelovský film, protože můj kanál je spíše zaměřený na DC filmy, nebo spíše na DC comics. Ale jak jsem již zmiňoval v některých minulých videích, no v minulosti, nebo na některých livestreamech, tak ano, jsem velký DC fanoušek, ale i v Marvelu se najde nějaký ten content, který se mi zalíbí, jako například druhý a třetí díl Kapitán Ameriky, Infinity War, Endgame, celá série X-Men, pro, pro, prostě X-Meny miluju, Blade, a hlavně ty Blade a takhle. Prostě všechno má své pro a proti a jak, jsem již několikrát zmiňoval, DC nemůže být bez Marvelu a Marvel nemusí, nemůže být bez DC. A tak dále, a tak dále. Prostě koexistence. Čili, pustíme se do toho, já jsem si tady udělal i poznámky, protože, jak jsem řekl, bylo, bylo tam to hodně, takže záchytný bod musí být. Co se týče hereckých výkonů, bylo to dobrý, ale jenom jedna role byla famózní, fantastická, to role Elizabeth Olsen, která si zahrála Vandu, neboli Skaradovičta, ta to dostala, prožívala, což byla fantazie. Už jenom kvůli tomu, že ten film byl tak říčko hororvej, že jo, ale k tomu se ještě dostaneme. Pak e, za přepomínku stojí John Krasinski, neboli Mr. Fantastic, tyjo. Fankast, který se povedl. A já jsem byl fa fanoušek tohohle fankastu, takže jsem byl velice rád, že zrovna on dostal roli pana Fantastica. No, nebo jak se prostě ne, prostě já, já nejsem takový znalec Marvel, já jsem spíš znalec DC, takže pokud... Pokud řeknu nějakou chybu, tak mi prosím vás opravte jo, v komentáři, děkuji převelice. Ale tu největší, největší radost mi ujalo to, že se vrátil Patrick Stewart v roli eh, profesora X. A ještě k tomu, na tom svým vozičku, jako v tom animovaném seriálu od Fox Kids, v tom 90. seriálu X-Men, který jsem tak, taky sledoval, jo, jo. Jo, ty starý dobrý časy, kdy, kdy ještě byl Fox Kids, Supermax, ty, Starý Spider-Man seriál, Iron-Man seriál, X-Men a tak dále. Prostě o, dětství, nostalgie. Prostě škoda, že už Fox, ne, Fox Kids není. Ale prostě říkám, všechny role byly dobrý, ale Elizabeth Olsen to prostě tablatop. top. Jo. Takže asi bychom se pustili do kladu co se týče toho filmu. Tady bych si dovolil říct, že film je takový mix hororovky s komedí, komiksovkou akcí, a takhle, ale prostě tam je tam víc i cítí ten horor, což je super, protože tady aspoň vidět, že se Marvel nebý experimentovat, což chválím, protože je to úplně jiný film, než to, na co jsme zvyklí z těch předchozích filmů, my když výjimka je Infinity War a takhle, tak tady jsme dostali něco úplně jiného, než na co jsou fanoušci Marvelu zvyklí, že jo? A já jakožto DC fandom musím jako uznat, jako jo, mně se to líbilo, dobrý, dobrý. Hlavně to zahrnuje tu scénku ze Zombie Strangem, což horor jak vyšitej. Potom ty jumpscary, když Strange utíkal, no a ty, a ty, ty, jména těch postav, utíkal před Vandou skrz ten tunel, na tunel. Jako ty jumpscary, pěkný, pěkný. A pak tam byl ten brutální fight, který byl už na hranici PG-13, prostě PG-13 a takhle, který byl dost krvavý. Tam, tam bylo krásně vidět, že to PG-13 už se ždíme na samotný té hranici, že jo? aby to bylo ještě dostupný pro to široké publikum, kdy Vanda jde proti všem, všem iluminátům. Ale já jsem se musel držet za hlavu, když, když postupně všechny dostávala. Pan Fantastik, až až po profesora X, že jo, úplně všichni ilumináti skončili špatně. Co k tomu říct? Co se týče no, no, pana Fantastika, tak to jsem se takhle držel za hlavu. Dív jsem se nerozběrčil, protože jako, aby, abychom ho viděli jenom na tuhle tu chviličku. Ach, jo, taková škoda, ale nejvíc šoku jsem byl, když, když skoncovala s profesorem X. To jako jsem se takhle zatvářil. Až tak jo, fajno, ale já prostě doufám, že nějakým způsobem se tyhle postavy znovu objeví, třeba tou srá srážkou těch realit, která se docela, docela jenom říkám poroba, tomu spojení realit v tom dísíčkovém eventu Crisis on Infinite Earths, pokud jste viděli v crossoveru Arrow verze. Ale to samé je podle všeho i v komiksu, bohužel. Přiznám si, i když mám doma Comics kom Crisis on Infinite Earths, tak jsem ho ještě nečetl, takže pardon, se Dále mě zaujal ten průzkum Multiverza, jak se snažili zd zdrhnout před Vandou, a oni se pros postupně prokousávali skrze jednotlivé reality. Byla tam vidět i animovaná realita, což bylo, což bylo super. Ale co jsem tak slyšel, tak by to asi byla ta realita what if. Kdo ví? Kdo ví? Jo, ještě mimo, mimo tohle, co se týče mě a MCU, tak jsem viděl takových 70-80% myslím filmy. A co se týče seriálu, tak jsem viděl jenom Falcon and Winter Soldier, takže není čas, hodně práce, povinnosti, že jo, YouTube a takhle. Člověk prostě nemá čas. A... Nejvíc mě zaujala ta myšlenka, že sny jsou jakoby pohledem do jiných realit. Což je něco, co mě jako kdysi dávno i napadlo, že by třeba sny mohly být oknem do jiné reality, ale hej, proč ne, že Bylo by to fajn, že jo? Pak jo, jako další věc, ale určitě ne, poslední, ty kamia. Mr. Fantastic, Profesor X, ještě jsem tak i slyšel, tak v pozadí, když se objevil pan e, profesor X, pardon, tak tam hrála znělka z toho animovaného seriálu. Čeho jsem si bohužel nevšiml, ale hej. To prostě udělá člověku radost. Kapitán Carter, že? nebo Captain Britton, já prostě nevím, jak si ji říká, pardon. To víte, nejsem takový znalec, takže se vám. Čili tohle byly i některé klady tohle filmu, a teď jdeme na zápory. Zápory, no. Jako jeden z těch záporů je to, že vyřídila všechny ilumináty a to tam měli jenom tak málo prostoru. Tak krátký čas. Já jsem si říkal, ty jo, bylo by fajn, kdyby měli trošičku víc prostoru než jenom těch 5-10 minut, ale pak, pak dopadly, jak dopadly, ale hej, to je, to je asi můj, můj problém, nebo je, nevím, jestli to mají i jiní, ostatní lidi, nevím. Pak to propojení těch realit, jako když se o tom tam zmínil, tak jsem si řekl, jo, to mi docela připomíná to propo propojení těch realit, jako v Infinite Crisis v DC. -čku. Ale hej, třeba si s tím poradí líp než v, v Crisis on Infinite Earths, kdo ví. Ale jsem si myslel, dojde na propojení té hlavní reality a nějaké té alternativní, když kdy, kdy jsme tam měli tu mezititulkovou scénku, uvidíme, snad jo, jako byl, byl, byl by zajímavý, kdyby zrovna ta reality, kde byly, tak se spojila s tou hlavní a ty postavy, které, o které jsme přišli, že, tak se vrátili. To, to by jako dávalo smysl. Neměli jsme tam žádná jiná kamera, já jsem doufal, že tam bude mít cameo původní Spider-Man, nebo při Wolverine, De Deadpool a takhle, nebo Blade. Ne, prostě ne. Hlavní kámen úrazu málo prostoru, jako Vanda měla dost prostoru, stejně stej tak i Doktor Strange, ale v ostatní postavě měli málo prostoru na rozvoj postav, což není zrovna dobrý, ale i přesto se to dalo. A jako poslední, ale jistě ne úplně poslední, je Stopáš. Mně se zdálo, že ten film je až moc krátký. Takže tady, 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 tady bych se nebál, kdyby ten film měl necelé tři hodiny. Já si myslím, že by mu by, by mu to zlepšilo na kvalitě. Podle mě názor. Ale co jsem tak slyšel, týho, tak asi možná, kdo ví, vyjde časem i prodloužená verze třeba na Disney Plusy. Aspoň by takhle nalákali nový lidi, nový divák, že jo, na Disney Plus nový před, a takhle. Takže budeme doufat. Co se týče té tý, mezi titulkových scénky s těma realitama, tak to právě, že si myslím, že naznačilo to, že by mohlo dojít na spojení těch dvou realit, nebo jiných realit, ale kdo ví? Snad se to rozvíme v dalším filmu nebo v nějakém seriálu. A tak. A co se týče potylkových scénky, tak to byla prostě jenom komedie. Jako co k tomu dodat. Jako, ne, jako OK, ale čekal jsem něco víc, ale hej. I přesto proč ne. Soundtrack pro, pro mě byl takový průměr. Ani jsem ho nějak moc nevnímal v tom filmu a tak. No a Easter eggy jsem žádné nezaznamenal, to bude asi tím, že nejsem takový znalec z Marvelu, což jsem již zmínil, že já jsem spíš na, ten, na, to DC, ale prostě mám rád kvalitní komiksový filmy, hlavně komplexní, že jo. Což jistě víte, že. No, uh, po, pomaličku se blížíme k závěru, čili přijdeme na hodnocení. Hlavně mi vy, vy napište dolů po toto video, pokud už jste byli v kině na Doktoru Strangeovi, jak se vám líbil, co se vám na tom líbilo, co se vám nelíbilo, co očekáte od, od dalších projektů a takhle. Prostě rozetmě mě diskuzi, jak říkám, ve teorii, že jo. Hlavně si těšte ten týden na další teorie, stejně jako poslední měsíc, bude to hodně a zajímavé teorie vás čekají. Každopádně, co se týče hodnocení, tak tady bych se nebál tomuhle filmu dát takových 80%, jo, jo, jo. No, ovšem kvůli tomu, že je to úplně nic jiného, než co jsme viděli v minulosti, v minulých Marvel filmech. Takže jako, jo, za mě, za mě je to ten film úspěch. Pokud jste to neviděli, běžte na ně do kina a udělejte si o něm vlastní obrázek. Tohle byl prostě názor člověka, který je spíš velký fanoušek, no, který je spíš fanoušek DC, ale i tak se rád podívá na nějaký ten Marvel film, pokud ho zaujme. A tohle mě zaujal. Takže rovnou říkám, znovu říkám, běžte na to do kina a udělejte si o tom vlastní obrázek, děláte nejlépe, jo? Každopádně, tohle to všechno. Díky moc za vaši pozornost, že jste se na tohle video podívali. Pište mi vaše názory a takhle. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr z vašich pokud je, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně podpoříte růst tohoto kanálu, anebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu nebo členstvím. To je vše z mé strany. Díky, díky za vaši pozornost. Uvidíme se u zítřejší teorie, u premiéry, i u úterní, středeční, čtvrteční a takhle. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.